U našeho reportážního mikrofonu vítězka dnešního prvního finále, to znamená vítězka finále Equiservice Amateur Tour, Dana Pinkavová. Nejprve velká gratulace a hezký den. Děkuju, hezký den. Tak jaké to dnes bylo, první letošní vítězství? No, já jsem úplně spokojená, protože jsem si letos, teda na těchto závodech jsem si vlastně trochu pošetřila a vyplatilo se. Nicméně vy jste vedoucí jezdkyní průběžného pořadí celého seriálu Equiservice Amateur Tour, ale jak jsme říkali v úvodu, teprve první vítězství. Co chybělo v těch prvních kolech v Martinicích a v Olomouci? Tak v Martinicích jsem udělala v základním kole jednu chybu, spíš takovou mojí, školáckou, a v Olomouci se mi nepodařilo moc šťastně nájezd v rozeskakování na jedničku, takže taky chyba až páté místo. S jakým očekáváním, s jakými ambicemi jste vstupovala do dnešního nedělního finále? No, samozřejmě jsem chtěla vyhrát, i když po těch dvou nepodařených kolech jsem trochu pochybovala. Kdo byl největším konkurentem před dnešním finále? Ani pravdu jsem se tak, pravdu řeknu, že jsem se moc tak nedívala, protože polovičku těch zúčastních amatérů moc předešlých roků neznám, protože já už jsem tady vlastně takový inventář v tom amatéru, takže jsou to samé nové tváře pro mě. Jak zásadní informací bylo to, že se do finále neprobojoval druhý muž průběžného pořadí, Libor Bittner? No, pro mě je úplně zásadní, protože je jeden bod za mnou, takže teď jsem si vytvořila skvělý náskok. Další závodní ambice, další kola budou také ve vaší režii? Určitě ano, bych chtěla jít do Litomyšle a pak dál ostatní kola, snad kromě z Duchovic, bych chtěla být na všech. Ještě jednou velká gratulace. Děkuju moc krát, nashledanou.